Nacházíme se v přírodní památce na Plachtě, na okraji Hradce Králové. Za mnou jsou jedineční koně, takzvaní divocí koně z Exmůru. Jsou to nejbližší žijící příbuzní původně vyhubeného, pravděpodobně původně vyhubeného divokého koně. Pokud se díky tomu, že byli izolováni, od všech možných pokusů o nějaké šlechtění, v nich nezachoval dokonce ten původní evropský kůň, přičemž názory vědců se na to ještě mění takže a liší. Ještě furt nevíme, jestli, jestli to jsou ti opravdu zcela původní nebo nejsou, ale každopádně, i kdyby to nebyly přesně ty původní, zcela původní, jsou to nejbližší žijící příbuzní těch původních divokých koní. Jsou na této lokalitě z toho důvodu, že tady ty divocí koně jsou nejekologičtější, nejšetrnějším způsobem, jak zajistit to, aby tady ta lokalita nezarostla, aby tady fungovaly zvířata, kytky je, i nadále. My jsme to doteďka dělali za pomocí křovinořezů, motorových pil, dokonce tady kvůli tomu jezdí i tanky, a, ale tady ten způsob pomocí těch divokých koní je úplně nejlepší. Ta zvířata speciálně spásají trávu agresivní, kterou ostatní tvorové nechtějí, nechtějí žrát. A díky tomu, že spasou tu agresivní trávu, tak tam ty různé druhy kytek, menší, jako jsou mateří doušky, hvozdíky, mohou fungovat a na ty malé kytky jsou zase vázány další druhy motýlů, brouků, ještěrek, ptáků a tak dále. Jedná se o stádo hřebců původem z vojenského prostoru Milovice. Jsou to první mláďata divokých koní narozená v České republice. A zatím neplánujeme to, že by se tady rozmnožovali, ostatně teď ní nemají klisnu. A jsou tady zatím jenom jako pokus, jestli to tady bude fungovat, jestli nám je lidi nebudou krmit, jestli nám se nebudou pouštět psy. Zatím jsou ty koně v aklimatačním ohradníku, ale až tady vypasou, tak budou přepuštěni do tady té větší ohrady a nakonec do té komplexní největší ohrady, kde už zůstanou pak pokud možná pořád. Ty koně jsme přivezli my, jako Český svaz ochránců přírody Jaroměř, na pozemek, který je v majetku Agentury ochrany přírody a krajiny. Staráme se o více jak 200 přírodně celých lokalit po území České republiky a něco i na slovenskou v Rakousku. A ten přístřežek, co tu je, tak ten je spíš kvůli legislativě veterinární, protože koně musí podle předpisu mít nějaké místo, kde se ukrývají, ale e, i když prší, tak ta zvířata jsou venku, ten přístřežek nevyužívají, protože se opravdu jedná o divoka zvířata, která na něco podobného jako přístřežek prostě nejsou bezvyklá. Z hlediska problémů jsme zatím tady žádné závažné nezaznamenali. Snad jen včera tu byla paní, která záměrně sem pustila psa Ovčáckého na to, aby se jí trénoval a nemohla pochopit, že to opravdu nechceme, aby tady lidé nám chodili sem trénovat svoje psy na, na naše koně. To stádo je jednak pod dozorem kamer. Dále sem chodí sledovat městská policie, my, vlastně jakýsi strážci divokých koní na plachtě. Pomáhají nám i členové místního konologického klubu. Takže ze všech stran je to místo hlídané. Tam je baterie, no. je, tam, je tam až 10 000 voltů. Chtěli bychom na tomto místě poděkovat všem, kteří se zasloužili o návratech divokých koní do východních Čech, ať už to jsou naši sponzoři, dárci, podporovatelé, ale vlastně i všichni lidé, kteří se chovají k těm koním slušně a na nich právě závisí, jestli tady zůstanou na pořád nebo ne. Pokud se lidé budou chovat slušně k těm koním, tak tady zůstanou na pořád, pokud ne, tak je budeme muset odvést na nějakou jinou vhodnější lokalitu.